Vyrazili jsme do ateliéru Zlaté labutě zjistit pikantnosti na představitele Petra Kučery. Co nám o sobě herec prozradí? Pojďme to zjistit. Dobrý den, Adame. Dobrý den. Jak se máte? Dobře, děkuju. Jak jste začal svůj den? No, ráno bylo pomalejší, ale teď jsem dotočil, takže mnohem líp. Můžete nás provést ateliérem? Mhm. Moc rád, pojďte, tudy. Zajdete radši do obchodního centra nebo menšího obchodu? Upřímně, do menšího obchodu. Nejdražší věc, kterou jste si pořídil? Asi moje auto. Čeho máte doma nejvíc? CDček. Tepláky nebo džíny? Džíny, chcete? Děkuju. Košile nebo triko? Triko. Elegantní nebo sportovní styl? Sportovní. Do čeho rád investujete? Do cestování a nevím, asi do tenisek. Vaše poslední dovolená? Kap Verdi, Afrika. Jak byste se popsal třemi slovy? Snad vtipný, pozitivní a tolerantní. Nejlepší rada, kterou jste dostal? To byl jeden citát od Viktora Frankla. Žij tak, jako bys žil podruhé. A poprvé dělal vše tak špatně, jako právě teď hodláš učinit. Z čeho máte fobii? Z klaunů. Jaký byl váš největší trapas? Ten byl včera, když se mi zdálo o tom, jak jsem se probudil před tabulí nahy. Svatba nebo ples? Už mám za sebou svatbu, takže svatba. Kino nebo divadlo? Kino. Jaký film vás dokáže rozesmát? Asi film s Robertem Benignym. A který naopak rozbrečet? Wrestler s Darrenem Aronofským. Kdybyste měl sledovat jeden film do konce života, jaký by to byl? Film Zuřící bík s Robertem De Nirem. Tři rekvizity, které byste si odnesl ze Zlaté labutě domů? Tak moji tabatěrku, obrazy, čapka, který má v kanceláři a asi nějakou hezkou košili. 20. nebo 21. století? 20. Jakou schopnost byste chtěl mít? Chtěl bych být někdy neviditelný. Chodil jste do tanečních? Mhm, ale nedochodil. Kdy jste dostal svoji první pusu? Asi ve školce. Do koho jste byl zamilovaný? Do svých učitelek. Kdyby se chystal film o vás, kdo by měl hrát hlavní roli? Joaquin Phoenix. Kolik uděláte kliků? Když se snažím, tak třeba 35, 40. Já už budu muset končit, ale je pro vás. Děkuji. Naschledanou.